Pazar. Morgen, Soldaten. Dobrý trojáci. Kamarádi. Kamarádi. Jsem s vámi spokojen. Vy jste zvítězili. Partizánům jste u Prozo dali pěknou porážku. Jdeme domů, generále? Kdo to byl? Ich. Já. Mein lieber, darüber werden wir uns später unterhalten. Wir, milí, my si o tom promluvíme později. Všechny dovolené pro frontové vojáky jsme zatím museli zrušit. Teď společně s německými kamarády zničíme zbytek partizánů. Až se nám tohle podaří, půjde se domů. A nejenom na dovolenou, to vám slibuju. Hurá! Signor Capitano. Pane kapitáne, něco se děje, hele, vypadni, jak pes furt za mnou chodíš, nechci, aby za mnou někdo běhal, vypadni, nebo tě nechám přeložit k jiný jednotce, říkám, že máš vypadnout, nikdo mi nepomůže, rozumíš, ty taky ne. Sám se s tím musím vyrovnat.